programu jsem objevila datum 1883, tak jsem na to klikla. A on to byl western, který hovořil o kolonizaci, vlastně o indiánech a o těch bílých a kolonizaci. A tam se začal odehrávat příběh, já jsem normálně zůstala úplně, já jsem odložila práci a na ten jeden díl jsem se podívala, protože tam se odehrával příběh mezi indiánským jako klukem a bílou holkou. A já jsem si najednou říkala, to není možné, proč jsem si to jako pustila zrovna teď, protože ta moje kniha, ta první moje kniha, kterou jsem napsala v těch 11 letech, tak to byla kniha, která byla ovlivněna sledováním Winnetoua a Shatterhanda. Tehdy, když já jsem měla 11 let, tak se tím prostě žilo. Já si pamatuju, když byl Winnetou poslední výstřel, jak těžce jsme to jako všichni nesli a já jsem na tom tehdy byla, já jsem tehdy jako dítě bydlela mezi Mošnovem a Karvinou a tehdy jsem na tom byla v kině v Karviné a vím, jak jsem tam vzlikala nejenom já, ale celý sál. My jsme tehdy byli emočně jinak nastavení, to je jako velká pravda. A představte si, že v tom, co jsem teďka viděla, to 1883, tak tam se přesně rozehrával ten příběh, o kterém já píšu v té své první knize, akorát, že ta jména byla jiná, protože ta moje dívka se jmenovala Katy a ten indiánský chlapec se jmenoval Mokashi a oni se prostě do sebe zamilovali a v té knize popisuju přibližně stejné jako 11letá holka, přibližně stejný milostný příběh i s tím loučením, jaký jsem viděla teďka v té televizi. Takže jestli chcete vidět, o čem ta moje kniha je, tak fakt si najeďte. Já teď nevím, jestli to dávají v neděli nebo v pondělí, já jsem o tom vůbec nevěděla, že to běží, protože já s tou televizí moc kámoš nejsem. Takže jmenuje se to 1883 a teď ten poslední díl a tam je přesně ten příběh. A já jsem v těch 11 letech tu knihu napsala a já jsem jí potom, jakože potom plynul život, já jsem ji založila a úplně jsem na to zapomněla. A potom se děly v mém životě takové různé věci, jako nebylo to úplně, že jsem mohla dělat to, co jsem chtěla. O tom ale dneska hovořit nebudu, protože budu mluvit o tom, jak se rozvinula má cesta vlastně ke knihám a jako spisovatelka. Tak potom se jako stalo to, že já jsem v roce 2010 začala fungovat takovým způsobem, že jsem najednou měla nutkání něco napsat. Předtím, než jsem měla nutkání něco napsat, já jsem se už samozřejmě, protože já dělám astrologii od roku nějak 1990-91, prostě sametová revoluce, já jsem přestala pracovat, okamžitě jsem začala podnikat, ten příběh tady zase třeba řeknu někdy jindy, ale nicméně tu astrologii jsem dělala už jako dlouhou dobu a měla jsem pořád takové nutkání, to nebylo nutkání, mě se zjevoval takový chlápek, který byl takový jako starší, měl takové jako tvrdé rysy. Musím přiznat, že on se mi zjevuje občas i nyní, hlavně když teda píšu knihy, protože já když píšu knihy, tak já když mám čas, tak já jsem schopna tu knihu napsat do měsíce. To bych ale musela mít k tomu prostor, že prostě sednu a píšu. A já ty své knihy nikdy nečtu zpětně. To znamená, že já prostě jako píšu a nikde si je nepročítám zpětně. Potom chyby akorát, ty se opravují, ale to opravuje korektorka, protože já bych si je po sobě jako nenašla všechny. A vždycky, když, nebo tehdy v tom roce 2010 jsem vlastně měla ten obličej tak velmi intenzivně, ale fakt je, že jsem mu moc nerozuměla, protože on nemluvil jakože česky a ani teď, když na mě jako prostě promlouvá, tak já mu sice teďka už rozumím, ale je to úplně jako jiný jazyk, já nevím, co to je za jazyk. Takže já jsem v roce 2010 napsala svou první knihu, protože jsem vlastně dostávala nutkání od té tváře, od toho člověka. On mi pořád říkal, že on psal ty knihy nebo co a že už není. A to tady nebudu rozvíjet, protože chci zůstat ve vašich očích normální, ale některé věci, které se mi dějí, tak úplně zase tak normální nejsou. Ale nicméně jsem se teda odhodlala, že tu knihu napíšu.
Moje první kniha, protože já jsem začala psát jako knihy horoskopů, tady mám vlastně ty knihy horoskopů chybí tady 2 roky, protože ty 2 roky, prostě ty 2 roky byl o ty knihy takový zem, že jsem prodala i ty poslední, ale moje první kniha, horoskopy na rok 2010, je tato. To je úplně moje první kniha. A já, když jsem ji začínala, jako, když jsem ji napsala, tak já jsem vydala pouze 1000 kusový náklad, protože já jsem měla strach, že se to nebude prodávat a jestli se mi ty peníze, které jsem do toho dala, vrátí. Strach to byl zbytečný, kniha byla prodána brzy, ale bylo to takové, že já jsem prostě udělala velkou spoustu takových jako chyb, protože já jsem neuměla s tím pracovat, jak se vlastně pracuje, když chce člověk napsat knihu, jo. Takže bylo to tak, že já jsem vlastně tu knihu napsala a nejdřív jsem si myslela, že prostě obejdu všechna jako knihkupectví, která existují a že tam ukážu svoji knihu a že oni se na to podívají, sednou si na zadek a všichni jako budou šílet a hned budou odebírat do knihkupectví moje knihy. Takové jsem měla jakože ego a stalo se mi úplně přesně opačného, nikdo o mě neměl zájem. Neměl zájem nikdo vlastně o tu knihu, každý se na mě díval, jako jestli jsem spadla z višně. A bylo mi sděleno, že se vlastně knihy takhle neprodávají a že se prodávají přes velké distribuční firmy, takže já, že musím zařídit, abych se dostala přes ty velké distribuční firmy. No takže já jsem si založila vlastně nakladatelství a vydavatelství, abych mohla s těmi velkými distribučními firmami jednat, takže já jsem vlastně jela krok po kroku, aby mě brali jako ne partnera, ale někoho, s kým jsou ochotní jednat, tak jsem si všechno jako postupně v podnikání zakládala. No a nakonec se mi teda podařilo se s těma svýma knihama dostat do těch velkoskladů. Dostala jsem se do těch velkoskladů, ale narazila jsem na další téma, které bylo pro mě dost zásadní, se kterým jsem si musela poradit, abych ty knihy vlastně začala prodávat, a to bylo téma, že nějaká Bohačová jako koho zajímá, takže když se vlastně do knihkupectví, protože když já jsem začínala psát knihy, tak mi každý říkal, ty prosím tě, ty píšeš knihy, knihkupectví jsou narvané knihama, to nikdo nekupuje, a teď ty nemáš za sebou žádný nějaký velký kapitál, nějakou žádnou velkou společnost, nemáš vedle sebe žádného sponzora. I když jsem ze začátku dělala takový náťuk na sponzory, ale bylo to takové jako divné, jako pořád mi to tam jakože nepouštělo, jo. Tak mi všichni říkali, to jako neprodaš, proto jsem se taky bála, když jsem dělala ten první jako tisícový náklad. Já jsem se strašně bála, že to neprodám, protože bych přišla o peníze, všechno jsem si investovala sama. No ale nakonec teda mi řekli, že se mám nahlásit do těch jako velkoskladů a tak, takže já jsem to začala dělat tím, že jsem si udělala nakladatelství a vydavatelství. No a teď k tomu, co se dělo dál, jo. Další věc, že byla ta, že když oni převzali od nějaké Boháčové vlastně ty knihy, tak je tam někde jakože dali do regálu a samozřejmě takové ty knihy od těch věhlasných autorů, amerických autorů, to byla ještě taková doba, kdy se propagovali hlavně jako cizí autoři, američtí autoři a tak dále, co bylo z Ameriky, bylo super, jako a takové ty motivační knihy všech těch jako těch cizích autorů. Takže ty moje knihy byly někde jakože vzadu, takže to bylo takové komplikované. A ty knihy, když dáváte do těch knihkupectví přes ten velkosklad, tak to je super, ale nevíte, nemáte dlouhodobě přehled, kolik je prodané a jak to je. No a tak já jsem přemýšlela, říkám, takhle to nemůže jít dál, tak mě napadl nápad, který teda se fakt povedl a díky kterému jsem ty knihy začala prodávat. A součástí toho nápadu jste byli vy, moji klienti. A nejenom moji klienti, diváci, ale vlastně, co kecám, lidi. Protože já jsem si říkala, no tak, když to nejde takovým způsobem, no tak co kdybych to vzala přes lidi? No a já jsem to přes ty lidi vzala a ti lidi jako mi pomohli. Vy jste asi mezi nima, protože asi taky máte doma nějaké moje knihy.
Ale ti lidi mi pomohli, protože já jsem začala vlastně neustále vysílat. Všude, kde jsem se objevovala, tak jsem říkala, prosím vás, jděte do těch knihkupectví a jestli teda máte zájem o moje knihy, tak se zeptejte, jestli je mají. Oni, když vám řeknou, že je nemají, tak je mají v počítačích, v databáze, tak je prosím vás vyžadujte, aby se do těch obchodů dostali. To se stalo, ti lidé mi pomohli jako neuvěřitelně. Já jsem úplně čubrněla, to bylo neuvěřitelné, protože oni tam fakt šli. Oni opravdu ten svůj čas věnovali tomu, protože já jsem se opravdu jako spisovatelkou stala jenom díky vám. Díky lidem, kteří začali kupovat mé knihy a to trvá i neustále, protože kdyby vy jste nekupovali mé knihy, tak já bych neměla proč psát, že? Na druhou stranu si říkám, že když je kupujete, tak vám asi něco předávají, my si o nich za chviličku povykládáme. V každém případě to bylo tak, že to se jakože rozjelo a teď tím pádem ti lidé začali, no dobře, a proč já musím chodit do knihkupectví a tak chtěla bych si to třeba koupit přímo od vás. Tehdy jsem ještě hodně jezdila na festivaly, tehdy ty festivaly byly jako mnohem více navštěvovanější, tak se něco prodávalo na festivalech, ale to nestačilo. A tak v roce 2011 se potom založilo nakladatelství, je to nakladatelství a vydavatelství, to ano, ale vytvořili jsme vlastně e-shopy. Nejdřív www.ibohac.cz a potom vlastně tím, jak já jsem pořád jako cestovala a jezdila a já totiž jako úplně, já jsem takový typ, že cokoliv se jakože děje kolem mě, kolem mého podnikání, tak já v tom musím mít přehled, musím to umět a musím to taky dělat. Tak jsem založila vlastní www.astrobohacová.cz, takže ty dva e-shopy teďka jedou vedle sebe a oba dva jsou velmi úspěšné, oba dva se velice rozjeli a já teda hlavně obhospodařuju ten www.astrobohacová.cz, ale funguje velmi dobře i ten zpřízněný www.ibohac.cz. No a tím pádem se to vlastně jako začalo rozjíždět a já jsem mohla psát. Ale co je na tom všem výborné, proč já slavím to výročí teď? Protože já jsem křest své první knihy dělala v 10. měsíci v roce 2010 jsem začala psát, to byl ten rok, kdy jsem se jako ucházela o ten trh. A v roce 2011, v 10. měsíci, jsem organizovala první křest své knihy. A mezi tím, nebo když jsem to organizovala, tak já jsem ještě tehdy jezdila hodně i do Karviné a měla jsem tam byt, tak jsem vlastně, nebo mám tam byt, tak jsem vlastně vstoupila jakože do toho bytu a tam jsem vlastně něco dělala a najednou, když jsem jakože utírala prach a tak mi spadla na hlavu jako takový velký sešit a já se dívám a to byla ta kniha, kterou jsem napsala, já jsem na ně úplně zapomněla, jo. To byla ta kniha, kterou jsem napsala v roce 1971 v těch 11 letech a bylo tam přesně to datum v tom 10. měsíci, na který já jsem naplánovala první křest knihy, ale o 40 let později. Takže to mě úplně zamrazilo, já jsem si říkala, když člověk nezanechává nějaké písemné poznámky ve svém životě, tak vlastně vůbec neví, kolik věcí spolu souvisí. Od té doby taky plyne to, co vlastně říkám a neustále vám opakuju každý rok a v každé knize vám to připomínám, zapisujte si věci a dívejte se, protože ty situace ve vašem životě na sebe navazují. No a teď proběhl ten první křest, to bylo jakože super, no a potom už to šlo a já jsem psala ty knihy a já vám ty knihy tak jako trošičku představím jenom ve zkratce, ale co se dělo dál, bylo, že to jako jelo, bylo to jako výborné. Já jsem si tady vypočítala i svoje 9leté cykly a jako takový velmi úspěšný cyklus jsem měla v 9letém vibračním cyklu 6. Tam vlastně jsem přišla do Prahy, začala psát ty knihy, byly tam ty televize, rádia. Pak jsem od 53 let přišla do 9letého cyklu 9 a tam byly ty moje cesty, cizina, zdržování se v cizině a láska v cizině a všechny ty věci, které se týkají jakože ciziny, ale také
také psaní těch knih, protože to se pořád jakože rozvíjelo dál. No a teď jsem od 62 let v 9 leté vibraci jedenáctky. Takže jsem teďka v osobním roce dvojky, takže ta jedenáctka se rozšíří. Ale podívejte se třeba na ty svoje 9 leté cykly, protože já vždycky, když je rok, jako třeba teďka je rok 2024, tak je osmičkový. Ale vždycky, když je rok, který má výsledné číslo 6, tak to je pro mě rok, ve kterém přestupuji do nového cyklu. Takže abyste věděli i vy, podívejte se na svoji numerologii, na svoje 9leté cykly, abyste si jenom tak ten rok dali do hlavy, kdy vlastně přestupujete do nového 9letého cyklu. Proč o tom tak hovořím? Protože já jsem vlastně, co se týče té numerologie, tak já jsem vlastně napsala o té numerologii 3 díly. První díl je numerologie, to je moje pracovní kniha, jo, takže já jsem si tady tak nastřihla, některé mám takové pokrčené, někde mám nálepku, a to z toho důvodu, že když prodávám někde na cestách, tak aby se mi nestalo, že si někdo koupí knihu s mýma poznámkama, protože se mi to jednou stalo, tak jsem ty knihy jako prostě takto označila, abyste věděli. Tak to je numerologie jedničce, tak to je vlastně jako kniha, ve které si vypočítáte svůj numerologický kalendář, to znamená, že si vypočítáte, jak se můžete řídit každý den podle numerologie, jak můžete spolupracovat s barvami, jsou tam informace o vesmírném roku, jsou tam informace osobní dny, osobní měsíce, osobní roky, to když si vlastně chcete jako ten svůj život hlídat, abyste věděli, kdy, v kterém dni jste, v jakém cyklu, máte to označeno barevně. Potom jsem napsala numerologii dvojku, ta se jmenuje Karmické zadání podle životních čísel a tady najdete úplně každého člověka, který se kdy narodil, a zjistíte, že je velká spousta lidí, kteří jsou různí, i když jsou třeba osobní číslo jednička. Abych vám to vysvětlila, tak vy, když si vypočítáváte své osobní číslo, tak nestačí, že vám vyjde jednička. Ale osobní čísla jedničky se skládají, já to teďka nevím z hlavy, tak tady, kde to mám, se skládají lidé, kteří mají osobní životní číslo jedničku, tak můžou být buď 19/10/1, 28/10/1, to jsem já, 37/10/1, 46/10/1, takže jsou 4 druhy těch jedniček a všechny, a stejně je to u dvojek, u trojek, u čtyřek až do 9, a všechny vlastně, všechny ty osobnosti jsou tady vypsané vlastně jejich karmické zadání, jejich magické formulky, které karty k ním přináleží, takže podle toho uděláte normálně rozbor člověka. No a potom třetí, to je úplně taková ta vrcholná kniha numerologie Karmické cykly energetické mřížky, tak tam máte osobní roky, ale máte tam hlavně ty 9leté cykly, jak si vypočítat, co ty 9leté cykly vám během těch 9 let přinesou, jaké máte hlavní téma. A je tam hodně o numerologii dětství, jak si vypočítat numerologii dětství a co jste se v dětství učili. A je tam také informace, kterou, když potkáte nějakého člověka, anebo když chcete třeba sami u sebe okamžitě i hned teď vědět, jaký je váš hlavní úkol z hlediska 9letých vibračních cyklů, k čemu celoživotně směřujete, tak vám stačí jenom, když si vlastně uděláte, čekejte, co se do toho zamotala. Když si uděláte součet měsíce a roku, tak vlastně třeba já jsem duben a rok mám 1960, takže 1960 je zkráceně 7, duben je 4, 4 a 7 je 11, tak okamžitě víte, že ten člověk, který tady před váma sedí, tak má výsledný cyklus, 9letý výsledný cyklus, to je ten poslední cyklus, ke kterému směřujete a který se potom opakuje pořád neustále ve vašem životě, pořád neustále ve vašem životě něco jako přináší a právě tady máte přesně rozepsané co.
Takže když se vlastně chcete naučit dobře numerologii, tak jsem k tomu napsala ty tři díly a můžete s tím vlastně, a můžete s tím teda pracovat. To je téma, ta numerologie, ta řeč čísel, které je velice zajímavé a často, protože v těch knihách píšu hodně o těch osobních rocích, jak na sebe, o těch osobních letech, jak na sebe navazují. A teď mě se často jako třeba někdo ptá, hele, ale to přece není možné, že každý člověk, který se narodí třeba v osobním roce jedničky, má nové začátky. To je přece blbost, přece miliarda lidí nemůže mít stejný numerologický rok, to je takový nesmysl. No dívejte, tak nesmysl to není, protože každý v tom osobním roce jedničky má nové začátky, jenomže ten svět je tak variabilní a každý z vás má svou fyzickou realitu, která souvisí s vašimi programy, s vašimi vzorci duše, v tom, co v sobě nosíte a jaké v sobě máte informace. No a teď bych přešla teda k tomu, že takže vlastně všichni v tom osobním roce jedničky mají nové začátky, ale každý podle svého karmického zadání. No a teď bych přešla k těm programům, k těm programům, které v sobě nosíte, protože jako úplně první knížky, které jsem napsala, které jsou velmi zajímavé, píše se tam o těch programech, jsou Minulé životy vzorce duše jednička. Tam se rozepisuju také o Plutu, protože tam, kde ve vašem horoskopu stojí Pluto, ne ve znamení, protože ve znamení ho máte velká spousta lidí stejně, protože to Pluto je pomalá planeta, takže v jednom znamení je několik let. Ale v jakém ho máte ve svém horoskopu domě, tak podle toho také poznáte, protože Pluto je osud, tak kterou oblast osudově máte zvládnout a o kterou se můžete opřít. Já mám třeba Pluto ve třetím domě, takže jsem se opřela o tu komunikaci, přednášení, psaní, protože Pluto, ten osud, vám pomáhá v tom, abyste rozvinuli ten třetí dům. Potom tady v těch minulých životů v zrce duše 2, tam se ještě více rozepisuju o Saturnu jako takovém, protože Saturn je velice silná planeta, která má velký význam v našem horoskopu. A co se týče toho Saturna, tak taková hlavní kniha Karmický Saturn, minulé životy v zrce duše a součástí této knihy jsou také karty Saturna. Tam, kde máte ve svém horoskopu postavený Saturn, bavíme se o době narození, znamení a dům, tak to je informace, ve které oblasti vaši předkové nezvládli své životy. Saturn je totiž planeta, kterou všichni důvěrně známe, protože ona je náš učitel. Tam, kde ji máme v našem horoskopu, tak tam je naše hlavní téma, které se učíme, a tam také poznáme, které oblasti nezvládli vaši předkové nebo naši předkové. Já jsem to tu v té knize vypsala. A přesně tyhle ty problémy a témata řešíte také vy. A už několikrát jsme si říkali, že i když si milionkrát řeknete, že vy tady to téma řešit nebudete, takže vám to téma do života přijde. A to vám přijde z toho důvodu, že když ho neuděláte, ten krok, který Saturn má hlídat a ve kterém máte ukázat, jestli už jste to zvládli, tak jestli to neuděláte vy sami, tak někdo z vašeho okolí vám určitě tu situaci navodí tím, jak se zachová, tím, co řekne, tím, co udělá. No, takže tam, kde máte karmický Saturn, tak tam poznáte, na čem máte pracovat. A Saturn je planeta, která se co 29 až co 30 let dostává. Vlastně vy máte co 29,5 až co 30 let návrat Saturna. Co tím chci říct? Je to to, že vy, když prostě se narodíte, máte v nějakém postavení Saturn, jakékoliv jiné těleso a planetu, teď jsme ale u Saturnu, tak to je váš takový jako hlavní úkol. Ale protože vy jste se tady narodili proto, abyste zvládli energie všech znamení, tak ten Saturn putuje všemi domy a všemi znameními, a za 29,5 nebo za 30, budeme říkat za 30 let on udělá vlastně celý ten obrat, to znamená za 30 let, za 30 let, za 30 let.
A tomu se říká návraty Saturna. To tady máte velice intenzivně popsané. A když pro vás dělám vaše osobní horoskopy, tak vám ty návraty Saturna, kdo ho má, tam vypisuju. Protože prvních 30 let je, že vám zraje duše. Dalších 30 let se dostáváte do pozice, kdy ten Saturn už z vás udělal takovou tu dospělou duši, to je většinou kolem 60. roku. To jsou právě ty záležitosti, kdy velká spousta lidí jako úplně cítí ten zlom, ten přelom. Tam už je to období takového toho důchodového věku v uvozovkách, ale velká spousta lidí po tom důchodovém věku touží i protože touží jakože po změně a velká spousta lidí v tom druhém návratu Saturna nachází nějaký nový směr, novou životní cestu, jo? Třeba přestanou chodit do práce, ale začnou třeba dělat nějakou kosmetiku nebo začnou dělat nějaké finančnictví nebo začnou se prostě stýkat, nemusí to být jenom práce, může to být nový koníček a proto velká spousta lidí úplně cítí ten šílený stav, kdy vlastně se má přesunout ten důchodový věk ještě daleko přes 60, protože ten návrat tomu Saturnu tomu prostě neodpovídá, jo? Ta přirozenost je, že do těch 60 let už to má být, už je ten člověk v té fázi, kdy je druhý návrat Saturna. No a potom nastává třetí návrat Saturna, to je 60 a 30 v 90 letech, tak toho se někteří dožijí, někteří ne, ale nicméně je to 30 let a za těch 30 let vlastně ten Saturn opět na vás nějakým způsobem působí. Nebudu tady říkat, můžu na o tom udělat, jako třeba asi udělám někdy, až bude aktuálně něco se Saturnem, což bude již brzy. Tak k tomu jsou také takové karty Saturna, se kterými se pracuje. Jednak máte svoji životní kartu, ale potom si můžete také vytahovat kartu třeba na co mě Saturn upozorňuje, na co si mám dávat pozor v příštích třeba 14 dnech nebo od úplňku k úplňku. Takže tohleto je velice zajímavé téma. No a potom další takové téma, které je vlastně také s kartama, to je slunce, protože slunce, karmické slunce, slunce v našem horoskopu. O tom jste už četli hodně, o těch různých znameních, ale k tomu jsou také karty. A já, co se týče toho slunce, slunce je informace ve vašem horoskopu, kde máte otevřené dveře, kde je vaše síla, protože slunce je středobodem sluneční soustavy, ale slunce ve vašem horoskopu je středobodem vaší niterní soustavy a ono určuje velkou spoustu věcí a od něho se také odvíjí každý úplněk a každé novoluní, ale slunce je také informace, co po vás chtějí mužští předkové vaší rodové linie. To znamená, vy podle toho, kde máte slunce, v jakém domě a v jakém znamení, tak tam je informace, co se třeba nevedlo nebo co se třeba dělo ve vaší rodové linii, většinou mužské rodové linii. To znamená, že příklad, já mám slunce v Beranu, to znamená, že slunce v Beranu, informace předků, která znamená, že my jsme se nemohli v podnikání úplně přesně tak rozvíjet, v samostatné činnosti tak rozvíjet. My jsme byli omezováni něčím nebo někým. My jsme neměli ten prostor a ty, když máš to slunce v Beranu, tak máš ten prostor využít a pokusit se tady tuhletu věc napravit a udělat ze sebe samostatnou a soběstačnou bytost, protože v naší rodové linii byla velká spousta lidí, kteří se o to pokusili a kteří byli nějakým způsobem skřípnuti. Jeden z prvků, je tady toho více. Potom já mám slunce v 11. domě a to je zase informace mužských předků. Hele, a my jsme také byli, i když jsme se snažili být samostatně soběstační, tak jsme nemohli se dostat na veřejnost. Nemohli jsme se dostat jako prostě, aby nás vnímal široký okruh lidí, protože 11. dům je veřejnost plus mimo jiné.
Veřejnost, působení na veřejnosti. To znamená, zkus to, neboj se toho, jdi do toho, my, tví mužtí předkové, ti budeme držet palce a pomůžeme ti, ale pamatuj si, to je všechno v té knize, se dozvíte, ale já, protože jsem tu knihu napsala, ale pamatuj si, že když máš tady to postavení, tak budeš sice, jestli se ti to povede, tak v tom společenství lidí se nějak jako projevíš, ale pamatuj si, že tam bude beran, to znamená, můžeš se v některých momentech cítit velmi sama. Jsou to takové jako věci, kdy v této knize popisuju ty mužské předky ve vaší rodové linii, samozřejmě tam taky píšu, co a jak se bude dít, když máte slunce tam a tam a tam, ale hlavně ti mužští předkové vaší rodové linie. Potom tady máte zase karty, se kterými můžete pracovat buď samostatně nebo s klienty a zase je tady karta narození, to znamená slunce, jak v beranu, tak v 11. domě, prostě ve všech znameních. Vaše životní karta a bacha. Zase to slunce jde tím naším horoskopem, stejně jako ostatní planety. A když se narodíte, tak vlastně to slunce máte v nějakém postavení. To je to, co vám posílají informace mužtí předkové. A to postavení ale je jako vaše hlavní. Jenže to slunce zase rok putuje a za rok vystřídá všechna znamení a všechny domy. To znamená, vy se každý rok učíte zvládat energie všech znamení. To je to, s čím my pracujeme, protože ty energie těch znamení, které vy se učíte zvládat, tak každý měsíc posilují úplňky a novoluní, protože to řídí také mimo luny slunce, kdy je úplněk a kdy je novoluní. A právě to je ta učební látka, proto jsem zavedla ten program Sebecoaching, který na to navazuje a který vznikl v roce 2017 a kde pracujeme online s velkou skupinou lidí každý měsíc na těch tématech, které vlastně nás chce slunce v tom daném měsíci, ke kterým nás chce přivést ve spolupráci s lunou anebo v opozici na lunu podle toho, zda jde o novoluní nebo úplněk. No a vy si můžete také třeba vytáhnout, nebo klientovi, to je jedno, jak s tím pracujete, taky na to mohu udělat samostatnou přednášku. Vy si můžete vlastně vytáhnout, v jaké oblasti se mi teď bude dařit, protože jsou to karty slunce, takže slunce ve lvu, čili jsem osobnost, jsem kreativní, jsem úspěšná, jsem obklopena úspěšnými lidmi, mám perfektní vztah k dětem, prožívám spokojenost, jsem kreativní. No a denní karta, dnes něco vytvořím, skulpturním zpracuji, pracuji na svém vzhledu, mám úspěch, zářím a hovořím o svých plodech. No tak to dělám, takže jsem to vytáhla správně. Takže to je vlastně to karmické slunce. Potom s kartami je ještě vytvořená karmická luna. Tady jsem šla u těch karet už trošku dál, tak nejdříve, než vám řeknu tady o těchto kartách, které jsou důležité hlavně pro ty z vás, kteří se zajímáte o astrologické aspekty, tak ta karmická luna, to je vlastně kniha, ve které se dočtete, co po vás chtějí ženští předkové vaší rodové linie, co vlastně, kde se těm vašim ženám nedařilo. Dále se tam dočtete o svých vztazích s matkou, protože máte tak, jako máte a dozvíte se tam příběhy vaší matky, příběhy žen ve vaší rodové linii, to znamená vašich matek, žen ve vaší rodové linii. A teď vlastně příklad je to jakože o tom, že ta luna, když ji máte v horoskopu v době zrození v nějakém znamení a v nějakém domě, tak to je velmi zásadní pro vaše emoce, protože luna jsou emoce. A třeba, když máte lunu v nějakém postavení, já to třeba zase řeknu u sebe, tak já mám lunu v Kozorohu, tak zase ženy ve vaší rodové linii vám vzkazují, že když máte lunu v Kozorohu, tak byste měli se snažit dosadit se do životní pozice Kozoroh ambice, Kozoroh dosahuji, Kozoroh pracuji, Kozoroh jsem úspěšná, Kozoroh jsem nezávislá,
Měli byste se dosadit do nějaké polohy, ve které budujete takový ten kozoroží trend. Protože ženy ve vaší rodové linii byly něčím prostě, jako nemuseli přijít k úspěchu a nepřišli. Některé prostě nemohly dosáhnout na úspěch, buď protože žili v nějaké době, nebo v nějakém partnerství, nebo neměli třeba peníze na vzdělání. I vám se to může zopakovat, mně se to v první polovině života, dlouho jsem tu lunu v tom kozorohu se třásla, a nesetřásla jsem ji doteďka úplně celou, neustále, i když už mám hodně roku a důchodový věk, tak neustále vlastně se snažím co nejvíce toho ještě jakože udělat a doufám, že ještě dostanu šanci. Nicméně ta luna v kozorohu je prostě i informace o tom, že se k vám nikdy nebude nikdo chovat jako k nějaké tiu-tiu-ňu-ňu, spíš naopak, vždycky to bude emočně tvrdé, protože kozoroh jsou tvrdší emoce. A tady v této knize je přesně popsané vlastně všechna ta znamení, co a jak. To znamená, že jednak, když pracujete s klienty a oni vám dají vaše datum narození, tak okamžitě zjistíte ohledně Saturna a těch věcí, co to vlastně oni řeší. K tomu jsou zase jakože karty, to znamená, že podíváte se na karty, které jsou přiřazeny vaší luně, jaký máte v době zrození, ale když chcete s těma kartama pracovat, tak si třeba uděláte rozbor emoce, které emoce teď v mém životě, co budu prožívat emočně, jaké téma mě teď emočně jako hodně osloví. Vytáhnete si kartu, já jsem si vytáhla karmická luna v devátém domě, takže to je o cestování, o poznávání, o vzdělávání, o diplomacii, mám si dát do pořádku vše z úřady, chápu vyšší dimenze a mám napojení. Takže já jsem si vytáhla tuhletu kartu, takže začnu vlastně to, co se týká jako cestování. Zajímavé, že dneska jsem řešila velkou spoustu věcí a čekám na novoluní ve Střelci, abych si pořídila letenky, protože já jsem si, pamatujete si, jak jsme měli úplně v Beranu, tak jsem všem říkala, dejte si nějaký dárek, nějaký pořádný dárek, protože začíná v 10. měsíci 24, začíná nový úplňkový rok, na tom jsme pracovali. Já jsem si jako dárek dala narozeniny v Soluni 17., 18. a 19. a 24. 2005, protože to je zrovna období, kdy mám narozeniny, tak budu oslavovat nějaká restaurace, výhled na moře, prostě chrámy, zvyky, oslavy, bohové, prostě do Soluně jsem si dala dárkový poukaz. A přesně ta karmická luna říká, že mám postupně tyhle ty věci řešit, protože já si chci připravit vlastně ty prožitky, které bych tam chtěla prožít, jestli mi to teda vesmír, Bůh a vlastně ty energie jakože dovolí, protože není to o tom, že všechno, co já si vymyslím, se stane, je to o tom, že když mi to tam nahoře dovolí, tak to bude, když mi to nedovolí, tak to nebude a já prosím, aby mi to dovolili. A potom je taková velmi zásadní, jo, a to je ještě jako důležité, prosím vás, beru zpátky tu knihu. Jestliže vás zajímají astrologické aspekty s Lunou, jo, protože ty jsou velmi zásadní, protože oni ovlivňují jakože emoce, na to bych asi taky udělala jako přednášku. Tak tyhle ty karty, které jsou u té knihy Karmická luna, tak to jsou karty, kde najdete veškeré aspekty, to znamená, najdete tam Luna opozice Mars, Luna kvadratura Mars, Luna trigon Mars, Luna sextil Mars, jo, najdete tam. A nemusíte ty věci jako nikde jako mít v hlavě a tady vždycky na té kartě máte. Výklad najdete v knize na straně 144. Takže vy, když si vytáhnete, nebo když se děje ten aspekt, tak vy vidíte, jak jsou ty aspekty značené, tím se učíte tu astrologii, učíte se ty aspekty. A na straně 144 si přejdete na to téma a přečtete si to. Tady máme třeba zase Luna konjunkce Mars, jo?
Máme tady Luna, Trigon, Uran, Luna, Kvadratura, tam zase aspekt je na straně 141. Takže ti z vás, kteří se prostě učíte astrologické aspekty s tou Lunou, tak prostě je to tady jako vypsané, můžete na tom pracovat. Myslím si, že to je dost zajímavý level té práce s Lunou a že je velice dobré porozumět emocím. A když děláte s klienty a necháte mu vytáhnout tyhle ty karty, tak on vám vlastně tím, že si vytáhne kartu, tak on vám vlastně řekne, v jakém emočním rozpoložení je. Co se týče těch karet, tak já bych chtěla říct, že já jsem napsala učebnici tarotových karet a výklad karet v praxi. Učebnice tarotových karet, tam jsou vlastně ty karty Rider-Waite Tarot a jsou tam, jak jsou propojeny s astrologií a s numerologií. Výklad karet v praxi, tady jsem zbořila mýtus, že si nemůžete vykládat karty sami sobě, jenom se nesmíte na jedno téma ptát 10krát. Ale tady v téhleté knize výklad karet v praxi je velká spousta různých výkladů. Je tam také výklad, který si můžete dělat osudová cesta velké arkány, to znamená pracujete s velkou arkánou. Můžete si tam dělat výklad mezi přítelem a mezi sebou, nebo dvě kamarádky mezi sebou. Máte tam výklad vašeho jména, jaké karty přináleží k vašemu jménu. Myslím si, že tam je i výklad data narození, už tak přesně nepamatuju. Jsou tu různé druhy výkladů. Prostě je to kniha, která je pro praxi velice důležitá. Je to sice děláme na Rider-Waite Tarot, ale můžete s tím pracovat s jakýmikoliv kartami, protože jde o to, že já jsem to rozdělila na hole, meče a bla, na všechno, takže tam si jenom dosadíte tu dvojku mečů svoji kartu, trojku mečů svoji kartu, bez ohledu na to, je to prostě dělané na všechny karty, tarotové karty samozřejmě, že jo. Takže takhle. Potom velice zajímavá kniha, která jako prostě to je moje top oblíbená kniha, je Černá luna, karmický bod v našem horoskopu. Já tu práci s tou černou lunou miluju. Já mám k ní velmi blízko. Já ji mám ve 12. domě a v Blížencích. A já jsem vlastně při psaní té knihy zažívala tak zajímavé prožitky. Tak jako teď, když píšu knihu o karmických uzlech a o tom, jak s námi komunikuje naše duše, tak zase já myslím, že ji budu mít dřív, ale mě ta kniha bude nějakou dobu prostě trvat, protože já ji píšu a zaprvé tady na to, jak ji píšu, musím mít totální jakože klid, jo, ale o to by nešlo. Musím na to být také jakože nastavená, protože já u psaní té knihy prostě prožívám jako neuvěřitelné vize a dostávám se do takových neuvěřitelných prožitků. Až tu knihu budu mít napsanou a začne se prodávat, tak já vám o těch prožitcích a tady těch věcech řeknu. Já prostě ji musím psát vždycky pod vlivem nějakých, jako nejdříve si zamedituju, pak musí být nějaká hudba, která mě jako chytne za srdce, pak musím prostě všechno vypnout, zatáhnout žaluzie a prostě jako o nic se nestarat a psát, ale takových okamžiků je v mém životě strašně málo, protože přes den pořád po mně někdo chce něco a v noci já už jsem zase tak unavená, že úplně až tak to jakože nedávám. No já si nestěžuju, já to jenom vysvětluju. Tak jdeme zpátky k té Černé luně. Černá luna je karmický bod ve vašem horoskopu a je tam velká spousta v té knize informací. Dozvíte se tam o návratu Černé luny, které je v životě každého z vás co 9 let. A tady to máte vypočítané a každých těch 9 let, když se to naučíte počítat, tak zjistíte, jaké je vaše hlavní karmické zadání, protože vždycky v těch 9 letech se otevře nějaké vaše téma. Protože já dělám 34 let poradenství, tak se vždycky usmívám, když s někým děláme jako konzultaci. A teď vlastně já se s ním začnu bavit, hele, přichází ti návrat Černé luny. A co bylo před 9 lety? Nic. Jako jo.
No tak samozřejmě já teda, když mi někdo řekne nic a já vidím, že se blíží jako návrat černé luny, tak vím, že kecá jak blázen. To znamená, že vlastně navodím u toho klienta takovou tu atmosféru toho jakože napojení, protože já z něho potom při té konzultaci, já teda dělám konzultace online, jo, telefon, WhatsApp, Messenger, vůbec nemusím toho klienta být naproti sobě, naopak už všichni z tepla, z domova a hlavně jste z celého světa, jo, tak to by ani nešlo a proč byste měli courat za někým jako přes celou Prahu nebo takhle. Ale nicméně vždycky toho klienta vlastně dostanu do té situace, že on najednou jako úplně kouká, protože my vytáhneme tu karmickou věc z uvnitř něho, kterou on si vlastně vůbec neuvědomuje, protože tím, že si nezapisujete ty svoje životy, tak vy plýtváte tím časem a vy nejste schopni definovat, které věci se vám jakože dějí, protože řekněme si upřímně, že když se vám zeptá někdy, co jste měla včera na oběd, tak to nevíte, nebo co si dělala včera, musíte hodně přemýšlet a přes týdnem už vůbec nevíte. Kdybychom neměli v mobilu ty kalendáře, tak jako, protože ten mobil furt cvaká, nejenom, že někdo telefonuje, ale pořád cvaká s informacemi, schůzka, tam jdeš, to napiš, to posuň, aspoň teda můj mobil jede pořád, jako jo, tady těmito informacemi. Jo, a kdo nemá to v mobilu, tak to má v nějakých sešitech, jako jo, asi jste lepší na tom, že já prostě, co se týče sešitu, tak je pořád jako někde nechávám. No nicméně, v této knize je také informace, jaké tajemství skrýváte před sebou a před světem. Jsou tam programy takové, ty, na kterých máte pracovat, protože černá luna není jenom temná stránka, ale černá luna je také pozitivní stránka. Já ji mám hodně ráda, protože když si z černé luny uděláte kámošku, tak jednak se vám otevře více ten magický svět a jednak ona jako je taková, ona je trošku zlomyslná. Když se třeba napojuju a pracuju s těmi energiemi té černé luny, tak to je někdy takové, jako kdyby mi občas, víte jak, jako třeba někdo, kdo vám chce, kdo vás chce jakože vyzkoušet, nebo kdo vám tak jako schválně něco jako nadhodí, jestli na to skočíte, aby se vám pak mohl zlomyslně jakože vám vysmát, jo. Ale když si s ní uděláte jakože kámošku, tak ona není taková jakože přísná. Některé transity černé luny je potřeba si pohlídat, návraty černé luny je potřeba si pohlídat, ale pozitivní aspekty je také potřeba si pohlídat. A co je u ní jako výborné je to, že tady v té knize vám píšu návod, jakým způsobem si zjistíte své předky, podle které rodové linie jedete. Tady vzadu máte vlastně postavení černé luny od roku 1900 až do roku 2098, kde stála v jakém znamení černá luna. To znamená, že vy třeba si jenom podíváte na ten rok, který vás zajímá u vás, u vašich předků, u vašich kámošů, u vašich vedoucích, který vás zajímá. Vy si vlastně můžete zjistit, jak to ten člověk uvnitř v sobě ve skrytu má, ale co si hlavně můžete zjistit, vy si vezmete papír a na ten papír si napíšete sebe a své předky. Na druhou stranu toho papíru si napíšete černá luna a pak si napíšete slunce. A teď si u té skupiny lidí, kterou jste si jakože napsali, tak si napíšete, kde máte postavenou černou lunu, v kterém znamení, můžete pak domy, ale začněte znamení, a kde je slunce postavené, znamení, a pak si uděláte jenom takové spojnice a zjistíte, jak jste spojeni se svými předky. A zjistíte, že máte třeba příklad, já mám černou lunu v blížencích a co se týče blíženeckých energií, mám velkou spoustu rodinných příslušníků i těch nejbližších se sluncem v blížencích. Co se týče partnerů, tak já mám slunce v Beranu a partnery, které jsem měla, měly často černou lunu v Beranu. Tam jsou ty karmické věci, jo? To je to karmické řešení. To všechno si zjistíte, když se s tou černou lunou naučíte pracovat. A k té černé luně jsou zase ještě udělány jakože karty černé luny, se kterými hodně jakože pracuji.
Mimo to, že tam máte kartu Černé luny svého zrození, tak tam máte taky, že třeba na co si mám v nejbližších dnech dávat pozor. Protože Černá luna je vlastně i upozornění na... My máme v sobě, než si vytáhnu tu kartu, tak my máme v sobě velkou spoustu informací. O tom víte, že já vykládám každý týden pro ty z vás, kteří se mnou děláte sebecoaching, i ti z vás, kteří sledujete každý týden v pondělí a pondělí v 19.30 a v úterý vždycky se bavíme o úplňku nebo o novoluní podle toho, co se blíží nebo co probíhá. A tam vždycky říkám, že máme vědomou úroveň a nevědomou úroveň a že vlastně informace z vědomé úrovně je potřeba umět posílat k tomu svému nevědomí, protože v našem nevědomí jsou informace, které hlavně řídí náš život a to, co máme v našem nevědomí, to znamená programy, které jsme zdědili od svých předků, programy, které máme z jiných forem bytí, z jiných dimenzí, programy, se kterými přišla na svět naše duše, mimo jiné o těch programech té duše, o tom bude v té nové knize, až ji napíšu ty karmické uzly a ty rozhovory s duší, jdeme zpátky k Černé luně. Takže všechno to máme v tom nevědomí. A to nevědomí přivolává do našeho života situace. A když my si některé věci v tom nevědomí jako včas najdeme, tak ty situace přijdou, ale v mnohem menší míře, anebo je můžeme obrátit z negativa na pozitivum a jen do čeho nemůžeme zasáhnout, to je do karmických věcí, které prostě jsme se narodili proto, aby jsme je prožili a přijdou. No a když třeba chcete buď sobě, anebo klientovi, který před váma sedí, na co si má dávat emočně, nebo na co si má dávat pozor z hlediska Černé luny, tak já si mám dávat pozor na Černou lunu ve druhém domě na peníze. Ha, přijde účet za elektřinu, nebo za něco, ty bláho. Takže já si mám dávat pozor, tady je toho jakože více, no ale je jasné, proč já jsem hned řekla na peníze, to je z toho důvodu, že zrovna teď v období, ve kterém jsme, což je 10. měsíc 2024, kdy to přednáším, bude 11. měsíc, tak teď se nám blíží novoluní ve Štíru, pak přijde úplně k výku a to jsou přesně ty ekonomické věci, které se dějí kolem nás, no tak ta Černá luna jako prostě. Takže co to znamená, když si toto vytáhnu? No tak navyšování mentálně jako prostě a komunikace s Černou lunou ohledně záležitostí, které se týkají ekonomiky. Ale druhý dům je také, jakým způsobem si ty peníze vyděláváš. A Černá luna říká, že teďka asi zřejmě přijde nějaké napojení na nějakou pracovní aktivitu, na nějakou pracovní činnost vnitra. Protože ta Černá luna, ona totiž z vás vytahuje vaše tajemství, které skrýváte před světem, ale i před sebou. A jestliže vlastně si vytáhnete Černou lunu ve druhém domě, tak to je jako téma peníze, investice, ale také, jakým způsobem vyděláváte. A to znamená, že vždycky, když si tu Černou lunu vytáhnete, tak se prostě dozvíte nějaký jako nový moment kolem vašeho vydělávání. A jestli vy ho uděláte z něho negaci nebo pozitivum, to už záleží na vás, jak na sobě pracujete. My děláme sebe coaching, to znamená, já s tím vědomím, že jsem si vytáhla tu Černou lunu ve druhém domě, tak v tom sebe coachingu při tom velkém rituálu na novoluní ve Štíru, budu s tím už vnitřně také pracovat. Je to jakože bezvadná knížka, já ji teda jakože zbožňuju. Kterou knihu mám velmi ráda, tak je vlastně knížka Venuše a láska v našem horoskopu. A Venuše a láska v našem horoskopu, to je kniha, ve které je toho zase jako hodně. Jako první informace se tam dozvíte, proč prožíváte lásku tak, jak ji prožíváte a zase, co prožívali vaši předkové v oblastech lásky a co jste jako zdědili za postavení Venuše. To znamená, že zase musíte se podívat, kde máte Venuši a tady v té knize si najdete, co jste zdědili v oblastech lásky. Je tam potom také, že Venuše je také to těleso, které se tím horoskopem během roku jako projde všemi znameními. Tak když sledujete moje vysílání, tak víte, že vždycky, když se Venuše přesune do jiného znamení, tak já tady vlastně s tou knihou pracuji a říkám vám poselství Venuše z toho znamení. A Venuše na nás působí vždycky také v tom znamení, ve kterém stojí. Teď je to ve Štíru. Takže to je ta sexuální energie,
touha po partnerství, témata, které se týkají sexu, ale nejenom, že, jako, že to musí být jako, že hub všichni do postelí, ale můžete se jako třeba bavit s partnerem, jak to bude dál, nebo v těch partnerských vztazích se diskutuje, přitahuju, nepřitahuju, věrnost, nevěra, připomínají se vztahy z minulosti. Ale Venuše ve štíru je také o kreativitě, o tom, že člověk je vlastně jako na něco napojený. Lidé, kteří mají Venuši ve štíru nebo kteří se narodili ve znamení štíra, mají teďka větší sex appeal, jsou přitažlivější. No a potom v zadní části té knihy, ona je taková jako hrubší, v zadní části té knihy jsou rozbory, ne jak se k sobě hodí znamení, ale jsou tam rozbory, proč potkáváte v životě jednotlivá znamení. Protože já moc nemám ráda takovou tu tematiku, jako já jsem beran a ty jsi kozorog, tak se ke mně nehodíš. Já jsem vám to tady napsala takovým způsobem, protože každý člověk, kterého potkáte a do kterého se zamilujete, nebo se kterým něco prožíváte, se k vám hodí v tu danou dobu, protože on vám přináší do života téma, látku, se kterou máte pracovat. A proto je velice důležité, abyste toto pochopili a abyste pochopili, jakou látku vám tento člověk do života přináší. To znamená, hodí se k vám úplně každý a je potřeba zapracovat na nějakých tématech. Protože když potkáváte třeba ryby nebo nějaké vodní znamení, tak vám přináší nějaká témata. Když potkáváte jiná znamení, tak zase jiná témata. A je to o tom, že přišli vám do života proto, že ta témata máte zvládnout. Potom jsem napsala knihu Astrologie, tu budu teďka dávat do dotisku, protože už je tam poslední kus zase. A ta astrologie, to jsou zase moje knihy, takže když jsou také někde pokrčené, tak já s nima pracuju, tak jasné. A tady vlastně v té astrologii, to je vlastně jako kniha, kde se hodně rozepisuju o astrologických domech, co znamenají, jaké jsou vládnoucí planety vašich domů a jak s tím máte pracovat. Je to velice zajímavé, protože každý dům ve vašem horoskopu má svoji vládnoucí planetu a podle toho poznáte, že třeba příklad, když má někdo někde ascendent, to je první dům, abyste viděli, o čem ta kniha je, tak zase to uvedu na sobě. Tak já mám ascendent v raku, to znamená, že tam mám první dům mám v raku a ten první dům, hrot prvního domu je v raku, to znamená, že vládnoucí planeta mého horoskopu je Luna. No tak teďka se podívám, kde je Luna, tak Lunu mám v kozorohu. No takže nic moc teda, protože to je emočně jako nepříjemné někdy postavení, ale nicméně je tam a už to tam jako spojujete, už o tom komunikujete, všechno je jako v této knize. Potom jsem napsala knihu rituálů a tady jsem vám vypsala, to je pro ty z vás, kteří si rádi děláte takové jako domácí rituál, jednoduché. Není to žádná jakože velká magie v tom slova smyslu, protože řeknu vám to takto. Tady mám napsané různé druhy rituálů, které si bezpečně můžete dělat na novoluně a úplňky. Proč říkám bezpečně? Bezpečně říkám proto, že tady se nemůže nic stát. Já vám vysvětlím jednu věc. Jak když ještě jsem byla blbá, a když začínalo to období takové, jako prostě, jak jsme všichni byli jako šílení magové a tak, jako jo, tak já už jsem dělala to poradenství, ale samozřejmě jsem také jako v sobě otevírala různé věci a zkoušela jsem také věci, které se vlastně týkaly tady toho. A jednou jsem se připravovala na takový rituál. Nepřipravená, neznalá věci, rituál, ve kterém jsem chtěla přivolat jednoho velkého archanděla. Ty velké magické rituály, ty se vlastně jakože připravují dlouhodobě, oni se připravují, nebo dlouhodobě, připravují se, připravujete si pro ně prostředí, připravujete si pro ně vlastně jakože témata, připravujete si pro ně jakože různé věci a to jsem jako udělala. Pak jsem si udělala ten rituál, a potom se vlastně stalo to, čekejte, mě tady vlastně vadí, že mi tady pustili tu reklamu a zrovna nějaké půjčky nebo co, a to nejde přeskočit.
Já to nesnáším ty reklamy na ty půjčky, na reklamy mi nevadí. Tak super. Tak, jedem dál. Takže, jo, takže já jsem si vlastně udělala tu přípravu. To jsou takhle přípravy, že tam byly ty propriety, byly tam světové strany, byly tam rohy místnosti. A já jsem ten magický rituál udělala a to bylo jako něco, na co v životě nezapomenu, protože už jenom teď o tom mluvím a bolí mě hlava. To byl rachot, řev, něco jako šíleného, co jsem slyšela. Já o tom ani nebudu mluvit jako o celku, ale prostě se mi stalo to, že jsem 2 nebo 3 dny, teď nevím kolik, vlastně nevstala z postele. Ty energie vlastně byly tak silné. Já jsem dostala řachu jak blázen. Jo. Já jsem dostala po naučení, jako prostě ještě potom to po naučení přišlo i jinou formou, že když dělám takové věci, tak musím o tom něco vědět, být připravena, úplně jinak připravena, mít úplně jiný druh energii. Vlítla jsem do toho jako člověk, který si myslel, že je frajer a přitom jsem byla úplného. A ty energie jsem neměla připravené, ty energie musí mít určitý druh vibrace. Ale tyhle ty rituály a vůbec veškeré rituály, které já s vámi dělám, jsou bezpečné, tam se nemůže nic stát, protože tam vlastně máte, jaké rituály si dělat na úplněk nebo na novoluní v Beranu, v Bíku, v Blížencích, jo, třeba na spokojené bydlení, máte tam takové ty rituálky s těma mincema, jak se hážou, nebo s těma papírama. Je to tady jako v té knize rituálu vypsané. No a potom je tady kniha Moje cesta do Ameriky, příběhy z Floridy. Tak to je vlastně jakože kniha, kterou jsem napsala, když jsem přiletěla z Floridy, protože to je kniha, která je velmi příjemná. Ta se prodalo neuvěřitelný počet kusů. Ta byla jako fakt, to jsem byla překvapená. To bylo z mého 3měsíčního pobytu jakože na Floridě, co jsem tam jakože prožila, co se stalo. Já jsem se tam setkala se svým já z jiné dimenze. To se mi stalo jenom tam. Mně už se to nikdy v životě nikde nestalo. Ale tam se mi to stalo. Tam se mi to stalo a tam to bylo takové komplikované, protože byl přetočený ten čas, že jako když tady je den, tam byla noc a opačně, já jsem byla taková jakože chvíli jako mimo mísu, mezi tím se tam dělá velká spousta věcí, ale mezi tím já jsem tam vlastně měla ten prostor na tu svoji takovou jako práci a tam se mi to prostě stalo na jednom místě a tady to jako popisuju. Popisuju tady taky své zážitky z Daytona Beach, z Daytony, kdy jsem byla na tom motorkářském sjezdu, z toho, jak jsem několik dní trávila v Disneylandu a jako takové ty svoje zážitky. A jako je to taková knížka, kterou si můžete vzít jako třeba na cestu nebo tak. Oni říkají, že když ji začnou číst, takže ji musí celou přečíst. A to říkají všichni, jo, to nekecám. No a potom jsem napsala knihu Každá žena je čarodějka, ta se taky pěkně tehdy prodávala. To není, ale že by to bylo o tom, že jako tam píšu, jak se stát čarodějkou, ale je to příběh jedné ženy. Je to příběh jedné ženy, která prostě žila s mužem, to bylo takové, to jsem prostě někde, to vždycky, jak jsem dělala ty dlouhé lety, tak v těch letadlech jsem psala tady tyhle ty věci, protože jinak píšu ty ezoterické knihy, ale mám hodně v hlavě i tady tyhle ty druhy knih, ale v hlavě je mám, ale časově je nemám. Ale tady to jsem popsala příběh jedné ženy, která, a to je příběh, který se děje velice často v těch životech, kdy vlastně skončila ta revoluce, začalo to podnikání, manželé nejdříve začali jakože podnikat spolu, potom se vyvinula firma, manželka toho muže jako podporovala, jemu se potom začalo dařit, on jí potom řekl, hele, tak nechoď do práce, mně se daří, postarej se tady o velký barák, o děti, pak se starala o rodiče, no a potom vlastně děti už odešly, rodiče vlastně také, ona zůstala vlastně jako na tom baráku sama, teď myslela, že si budou užívat a on jednoho dne přijel a teď myslím, že to bylo na narozeně, už to nepamatuju, jak se tam psala, a prostě přijel a ona se těšila, připravovala, on přijel, aby sdělil, že čeká se svou sekretářkou, nebo se, ne sekretářkou, a asistentkou, že čeká jakože dítě. No a teď tam je popisované ty pocity té ženy
a je tam vlastně jako popsané, jak ona se, a to je pravdivý příběh, jo, protože vlastně ta žena, to je jedna má klientka, jejíž příběh jsem dlouhodobě sledovala. No a ona se propracovala jako neuvěřitelně, ale to je přesně ten příběh těch žen, které se v 50 letech nebo v kolikatích dostanou do takové jako pozice, ve které najednou zůstanou bez toho podnikatele, partnera, který si najde tu dlouhovlasou blondýnu a jako posadí si do těch velkých jakože aut a tak. No a ty ženy potom, které zůstanou jakože sami, tak tím, že vlastně celoživotně se jako neprojevovali nebo nepracovali na svém růstu, tak stojí na takové křižovatce, je to pro ně těžké. Ale dá se z toho jakože vytěžit, i když to jako opravdu nezvládnou všechny, ale některé jsou opravdu úspěšné. Takových těch příběhů těch klientů mám velkou spoustu. No a pak jsem vydala ještě takové dvě CDčka, Obklopte se láskou andělů a Čalečko miluji se. A to bylo taky takové vlastně jako téma, na kterém jsem pracovala. Ty CDčka jsou velice hezké, i když už dneska všechno máme jakože v mobilech a tak, ale někdo ještě CDčka kupuje, takže, ale já si myslím, že era CDček už je pryč, ale někteří lidé ještě CDčka chtějí. No a tím pádem já jsem se vlastně dostala k tomu, že jsem si tady jako řekla vlastně to téma o té své spisovatelské dráze. A znova jako každý den si uvědomuju, že já bych prostě tu spisovatelkou nebyla, kdyby nebylo vás, kteří mé knihy kupujete. Jsem vděčná, že je kupujete přes mé webové stránky, to mi vyhovuje nejvíce samozřejmě, ale jsem také vděčná, když je zháníte i třeba v obchodech a vyžadujete je v obchodech, ale přes ty webové stránky já už toho prodávám teďka poměrně hodně, přes ty dva weby www.astrobohačová.cz a www.ibohač.cz, ale prodávám toho také hodně samozřejmě i v obchodech a můžete si je pořídit po celé České republice, ale také na Slovensku. A já vím, že já bych ještě chtěla říct, že jsem i v tom, protože ten knižní biznis je takový jako složitý, není jednoduchý, co se týče jako investic, a já jsem prožila takový obrovský otřes v roce 2020 v době covidu. Proč jsem prožila ten otřes v době covidu, bylo z toho důvodu, že ono to je vždycky tak, že jako prostě vy prodáváte během roku knihy a potom se blíží jakože konec roku, tak vy si jako zaplníte sklady, jo? Uděláte si vlastně jako nákup, ty rezervy, které jste si jako udělali, tak si je vložíte do těch knih a dáte si je do těch skladů, protože víte, že během příštího roku budete jako zase prodávat. Takhle to vždycky jako fungovalo u mě předtím. Tak jsem to udělala i v roce 2019, že na konci roku 2019 jsem prostě udělala takové ty uzávěrky, udělala jsem objednávky, zaplnila jsem sklady a měla jsem vlastně sklad zaplněný na celý ten příští rok s tím, že kdyby něco došlo, tak se budou dělat jenom dotisky. Ono totiž u těch knih je výhodné, v čím větším počtu je děláte, tím lepší je cena. Když je děláte v malém počtu, tak je ta cena vysoká. Vysoká i třeba u těch knih, u kterých jsou ty karty, tak tam energie, materiál, takže tam je to jako takové vyšší. Takže se to vlastně dělalo tak, že vždycky na konci roku se nakoupilo. Takže jsem to udělala i v roce 2019 a odletěla jsem na prosinec, na leden a na část února jsem odletěla na Kanáry, byla jsem tam jsem psala jakože další knihu, protože když někam odletím a píšu fakt jako knihu, tak já ji tam jakože hodně napíšu, záleží jak kde, protože letos, jak jsem byla jakože v Řecku, že tam toho hodně napíšu, tak tam se děli úplně jiné věci, to bylo takové divoké, že jsem napsala velmi málo, ale to nevadí. Ale takže super, takže jsem se vlastně vrátila v únoru, měla jsem dopsanou skoro celou další knihu s tím, že to začnu řešit. Přijala jsem a v březnu nastalo téma zlovit. No a jak nastalo téma zlovit, tak to bylo takové jako zmatečné a prostě všechny ty knihy se přestaly prodávat, zavřely se knihkupectví, nefungovaly, ani se zavřely, už se nespomínám, ale prostě to všechno najednou přestalo jít, jo. Takže
já jsem vlastně se tom roce 2020 dostala do takového jakože s knihama, jo, do takového jako krizového období, ale tím, jak já dělám více věcí, tak když mi jedna věc udělá nějakou krizi, tak já mám rozdělených více těch podnikatelských směrů a více podnikám i ve věcech, které jakože neprezentuju a tak dál, jo, takže něco jelo a hlavně jsem se celá přeorientovala hned v tom březnu a v dubnu jsem se přeorientovala na online systém. A to se mi jako, že opravdu jako vyplatilo a v tom online systému už zůstanu, jako už nikdy se nepřeorientuju zpátky, protože ten online systém, dokud pojede internet a dokud jsou ty sociální sítě, tak v tom online systému se dají vymýšlet výborné věci, je to originální, jsou tady jako prostě originální věci a hlavně můžu komunikovat s větším počtem lidí. To znamená, že můžu rozvíjet větší počet myšlenek, protože takhle, když třeba komunikuje s jedním, nebo třeba jenom s malou skupinkou na semináři 20-30 lidí, tak to je jako super. Není všechno ale jenom o výdělku, mě jde o to, že já, když se můžu posouvat při těch přednáškách a při těch astropondělí, úterý, při těch přednáškách, já se vlastně můžu posouvat s vámi, protože já vlastně některé věci říkám, já některé věci vytahuju z nitra, já nevím, odkud je vím. Potom já si tu svoji přednášku nebo to, co jsem řekla, jako zpětně poslechnu, abych si poslechla, co jsem vlastně jakože říkala, že málo kdy mám něco připraveno dopředu. Všímám si na těch přednáškách, že tím, jak já jsem zavalena těma informacema a pracuju na tolika těch věcech, pracuju, teď už píšu horoskopy na rok 2026, řeším horoskopy na rok 2025, teď řeším rok 2024, mimo to dělám pořád nějaké horoskopy pro klienty, takže občas přehodím nějakou planetu nebo něco a jsem velice ráda, ale vždycky jenom třeba v jedné větě, pak už jako mluvím správně, ale jsem velice ráda, že jednak, když je to jako hodně blbý, tak mě na to upozorníte, já si to opravím, ale hlavně velká spousta lidí už to u mě vůbec neřeší, protože ví, jak ten můj mozek je jako nadupaný těmi čísly a daty a informacemi a těmi vizemi, protože ono, to jsou takové jako záblesky, jo, to prostě mluvíte a najednou vy mluvíte, říkáte nějaké věci, ta řeč plyne, ale i při té přednášce před vámi je najednou nějaký záblesk nějaké situace, o které jste ještě nikdy nemluvili nebo něco takového a teď on se před vámi odehraje, to jsou takové jako střely, jo, jako takové, najednou se to před vámi odehraje, takže já tam třeba ujedu Saturn ve Vodnáři, i když je v rybách, protože prostě ten záblesk, ta informace, jak vyjede, tak já si přestanu jako úplně soustředit, vypnu se, ale je to vždycky jenom takové chvilkové. A vždycky ty záblesky, oni se dějí i třeba, nevím, příklad, já s někým jakože mluvím. Zajímavé, že se nedějí, když mám konzultaci s klientem. Když mám konzultaci s klientem, tak se mi žádné záblesky nedějí, protože jsem plně soustředěná na karmické věci toho klienta a na jeho zdroj, na jeho nitro. Tak a ježiši, tak já se omlouvám, já už končím, já se omlouvám, já jsem tu přednášku jako přetáhla. Ale to jsou takové ty moje oslavy, takže přednáška je to dlouhá, já ji potom stejně asi nějak jakože nastříhám. Děkuji vám za pozornost, děkuji vám, že jste si dali nebo ještě teprve dáte ten čas a jenom jsem chtěla říct, že jsem prostě v tom 10. měsíci vždycky si vzpomenu na své začátky. Tak mějte hezký den.